Kateřina Hanušová šla do posledního kola zimního jezdeckého poháru Small Tour z pozice lídra. Nakonec dnes to na vítězství v samotné soutěži nestačilo, přeci jenom, ale to celkové vítězství nakonec klaplo. Pojďme od dnešní soutěže. Základní parkour byl pohodový a bezchybný. S Bolkamorem ano, s Klisnou jsem měla jednu chybu, takže bezvadně jsem i dneska jezdil v základním parkouru. Akorát tady, jak už stála ta dvojka, pětka, tak už se mi trošku na tu pětku zatáhla v rozeskakování. To udělal úplně. Tam to bylo trošku horší, pojďme popsat, co se stalo? No stalo se to, že on si prostě myslel, že má jít na tu pětku a nenechal se prostě otočit a skončili jsme mezi těma skokama. No. On je hrozně chtivej a na tom Hakamore někdy ty obraty nejsou úplně jednoduchý. Takže v té dnešní soutěži z toho dekorování nebylo, ale to celkové pořadí vyšlo. Vy jste měla dnes náskok před soutěží vlastně 6 bodů na zbytek soupeřů. Nakonec to vyšlo, bylo to parádní. Vítězství ve Small Tour, co to pro vás znamená? Já ani nevím. Je to první, tak si to musím vyzkoušet a uvidím, ale tak je to fajn vyhrát po 4 vlastně tady. Já jsem byla na všech kolech poháru, jak je to fajn po té loňské vlastně sezóně, která nebyla pro mě, tak jako musím poděkovat taky Zdenkovi Millerovi, že vlastně oba koně, co tady mám, tak vlastně dělal inseminaci. Hodně nás naučil, moc na něj vzpomínáme a na Honzu Vaňhu, který nás prvně dotáhl do Hloštýnska, s kterým jsme vlastně udělali chov a oba už se na to koukají zhora. Takže to bych chtěla jako vlastně zmínit, že vlastně ten chov začal díky nim, tenhle ten kvalitní, co máme doma. Tak to bohužel je, nicméně pojďme se podívat do budoucnosti. Dneškem vlastně končí halová sezóna, jdeme na venkovní kolbiště, dnes počasí excelentní. Co vás čeká v následujících dnech, týdnech a měsících? Já mám v plánu, už zítra jedu do Zduchovic na halovky ještě s mladýma a pak za 14 dní už jedu do Zduchovic na ty velký, asi oba týdny po sobě a pak bych chtěla do Martinic, jestli se stihnu přihlásit. Držíme palce, ať se daří. Taky děkuju.